Čus, já jsem oživený kreslý oživený kos Yoshi's Crafted World a dneska, lidi, chci vám říct, že díky moc za super ohlasy, nebylo to nějaký velký úspěch, takže z toho série dělat nebudu, ale rozhodl jsem se, že z toho natočím ještě jedno videjko pro ty z vás, kteří to opravdu vážně bralo, což jsem viděl, že by bylo docela dost lidí. Takže jo, máme tady druhý díl na tuhletu hru. Pokud jste neviděli první díl, tak pokud si na to spojenu, tak tady nahoře někde by možná mohla být karta, takže si můžete podívat na první díl. Nicméně dneska budeme pokračovat tady druhým levelem. První level byl tady na Sunshine Station, což bylo tady tohleto Rail Yard Run, co jsme udělali teda úplně totálně na 100%. No a dneska budeme pokračovat právě tím questem, jakoby, a tímhletím úkolem Many Fish in the Sea, takže jsem na to hodně zvědavej. Jdeme se do toho pustit, lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a samozřejmě, když tady bude 300 lajků, bude to vážně paráda, budu moc rád a jdeme se do toho vrhnout. Tak jo, musíme teda získat 100 coinů, aby jsme získali další semikrásku, 20 HPček, aby jsme měli semikrásku a 20 červených coinů, plus dalších 5 těch semikrásek, jsem na to hodně zvědavej. Jdeme se do toho vrhnout, jsem hodně zvědavej, jak to teďko bude momentálně vypadat. Tenhle svět, evidentně, že to možná bude celý pod vodou, ale to vůbec jako nevím, že jo. To jsem to hodně zvědavej, takže jde na to. Jinak dneska mám teda na sobě teda to mlíko, jako kostým, což je teda fakt prostě paráda, já nechápu, jak to sakra ty lidi napadlo udělat takovouhle věcičku. Jo, sakra, jsem si říkal, k čemu je vlastně tady ten... Já už vím, k čemu to je. Jaj! Děláš se legraci? Prostě já to můžu vyhazovat, jo, tak to je pěkně na prd, hej. Počkej. Nazdar. Tak, super. Půjdeme tudy. Díky, mám vajco. Ty vajce si musíme nechávat, hej. Kdyby náhodou. Čus. Tak, vezmu si tě taky. O, ne, jo, se kde zabil, to jsem nechtěl. Toto vypadá, že tady musíme evidentně na to střelit. Tak kde jsem udělal blbě? Teď. Nice. Co teď? Yes! Oh, máme tady kojníky, paráda. Ty se určitě na 100% hoděj a ok, půjdeme teda vejš. Čekám si, až točko ke mně tady, no ani nemusím čekat, aj. Asi jsem měl trošičku počkat, nevadí. Vyskoč si. Teďko budu muset bohužel čekat. Dojď tam, díky. Tak. A dojdi si až sem. Tak, z tohohle bychom měli teda, co si to dostaneme, ground pound. Jo, že můžeme dělat, počkej, hop. Jo, takhle, že můžeme dělat takovýhle útoky. Aby jsme teda udělali tohleto, paráda. OK, ještě poslední. Nut, máme z toho červený. Tak, OK. Good, počkej si. Good, porazil jsem jo. A tamhle další dva jsem taky porazil. Paráda. Počkej, dostaň se dolů. Tak, paráda, máme to, nice. Kde je ten? Ne, on už zmizel, dobrý, v pohodě. Tohle se teda budu muset trefit, bohužel. Ale dobrý, máme teda další věc hotovou. Máme především, tím není nic nahoře, nej, tam nic nahoře, dobrý. Teďko se dostaneme, jo jsem, paráda, ale, kolik vás tam je těch Shy Guyů, boha. No, ale já potřebuju momentálně to, já potřebuju, víte co, vajíčko, což je pěkně na prd, abych se přiznal. Jak se teďko dostanu dolů, aniž bych třeba někoho zabil, já bohužel musím někoho zabít. Že já jsem jim neměl asi zabít, co? Já z nich podle mě dostanu ty červený, že jo? Já jsem degeš, o cože te... Ne, nedostal jsem červený, Škoda, hele. Dobrý, HPčka. Do toho nemůžu střelit. Zajímavý ty kráso. Fajn, jako učím se nový věci ještě.
A boha! Počkej. Dostaň se sem. A počkáme si, jo? Good. Vem to, dobrý, paráda. No, teďko přemýšlím o tím, co se stane, když já tohoto... Když já tohoto takhle udělám. Musím se dostat zpátky, bohužel. Ještě jsem zvědavý, co se stane, když udělám i to druhý. Bonus! Je tam bonus, já jsem si to myslel, že bude bonus. Nice, paráda. Sedce nahoru, paráda, pojď. A co se stane, když to udělám tady? Nic, tak škoda. Tak, vajíčko. Díky. Uh-oh. Je vlastně nějak moc hoši, hej. To se mi moc nelíbí. Čekej, hop. Dobroš. Jo! Boha, jsem se trefil sám, to je kokos jsem prostě, no. Ale mám tady další 4 coiny, nebo nějaký 2 coiny, možná asi ty červený, hej. Zatím v pohodě. Stane se sem. Jo, koukám, že těch normálních coinů je tam celkem dost, takže si je rovnou půjdem vybrat. OK. Paráda, to si vezmu, díky. Nazdar. co z tohoto? A máme HPčka, nice, paráda. To se krásně hodí. Tak ty pojď, můžu tohoto trefit? Ne. Evidentně ne. Dobrý. Já jsem to chtěl zrušit, to jsem neviděl jak, hej. Já chci sléct dolů, abych měl další vajce, dobrý, paráda. Jaj, šup. Vyskoč, hop. Good. Tohoto můžu trefit. Mám z toho coiny, paráda. Půjdeme nahoru. Počkej se, až přijde ten cápek. Woo, čauko. Hele, můžu trefit tejto? Oh, paráda. Nice, bonus máme. Je to teda druhá, paráda. Zatím jsme získali všechny, které můžem, což je super, hej. To rád slyším. To můžu? Ne, počkej si, ježišmarja, dement. Jsem tohoto chtěl trefit, ale bohužel to ani trefit nejde, hej. Co si myslel, že to trefit jde? Tamhle ta ryba. Což je škoda, hej. Tak, pojď sem. Jak tam jenom sedí, chudák. Nejde to fakt zničit. Nevypadá to. Naprd tohle, fakt že jo. Přemýšlím. Jak to tady teďko udělat, hej? Aby se mi tam dost, abych se tam mohl dostat tady dolů, víte co? Počkej, tak já to... Že by takhle nějak? Těžko. Ale jo, já už vím. Počkej, musím to sebrat. Musím ho sebrat. No tak. Dobroš, mám ho. Proč to musím sebrat, a to musím hodit sem? Yes, je to tam. Další bonus. Ale problém je teda v tom, že teda... Jaksi nemám už to, nemám brnění svoje krásný, což je fakt škoda, hej. Tak, tady se... To si jeď dolů. Díky. Hop. Nice. Good. Další coiny navíc. Ty jo, teďka to musím dělat taky nějak tady pořádně vůbec. No, i když kašlu na to. Good. Haha, toto můžeme teda sebrat. Woo! Nazdar.
Good. 12, mám další červený kojínky. Tohle můžu taky sebrat a mám z toho HPčka. Nice, jdeme dál. Tak. Hochu, tebe si já seberu. Zaptejte ty hochy. Ty krásu, nějak hodně rychle jsem je tam sezbíral. To bylo hodně dobrý. Tak, teďko tref tamhle to, prosím tě. Další kojiny navíc. Úžasný, zatím ty sedmi krásky vůbec jako tady nejsou. A nebo já prostě asi misuju, nebo já nevím. Ale koukám, že ta je pode mnou je nějaká. Ale počkej, když já trefím tohle. Co se stane? Do hajzlu, do hajzlu. OK. Můžu zničit nějak tohle? Good. Dobrý, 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 dobrý. On to zničí všechno za mě. Nice, i sebere. Jsem to tam mohl pustit úplně celý, hej, to je hrozný. A tak aspoň další ty, další HPčka odsuď, takže super. Zase ta ryba podělaná tam je. Takže pojď tudy. Wow, další tři ty červený coiny, paráda. Zniš tohle. Já jsem se zase hitnul. Si myslím, že za ty HPčka podle mě asi tu sedmi krásku nedostanem. Protože já ty HPčka totálně ztrácím. To je hrozný. Tak, vajco. Další HPčka navíc, aspoň něco. Fakt jako ty HPčka, to je asi můj největší problém momentálně tady. Tak, půjdeme sem. Hoši, pojďte sem, díky. Tref tohle. To je časově omezený, hej. Good, máme to! Další sedmi kráska, paráda. Tohle můžeme hitnout a můžeme... Nemůžeme to otevřít, hej, tohoto. To vůbec nevím, jak to mám otevřít, hej. Fíha. Jsem degeš, možná jsem to asi neměl dělat, co? bože můj, kokos, fakt že jo. No a jak se dostaneme dál teďko? Já se mám dostat asi tamhle nahoru, ale nevím vůbec jak. Do háje, no tak to, hej, já... Fakt se přiznám. No možná, hej, mám k tomu přijít? Aha. Já jsem k tomu měl jenom přijít, ty kráso. Taky degeš, jo. Přemýšlím nad kravinama. Ne, to jsem nechtěl, boha. OK, no. Počkej, já vím, co mám dělat. A vyskoč! Všechny ty Shy Guy to tam zabilo, hej, chudáci. Mám teda všechny sedmi krásky, což já jsem spokojený krásně. A... Ne, to jsem nechtěl. Šup, dobrý. Potřebuji posledního Shy Guy tady, co mám dole. Dobroš, teďko se chci vrátit zpátky, jenom abyste náhodou třeba jako si neříkali, jako proč sakra chceš jít zpátky. Tady, ta ženská, ne, jsem si myslel, že se dá třeba fláknout právě tím vajíčkem, ale ono evidentně nejde. Je to škoda, je to fakt škoda. Takže jo, půjdeme dál. Jako ty hápka už fakt musím má sebrat někde. Je to fakt na prd. Spíš si ale myslím, že ty hápka už jako nenazbíráme. Vypadni. Vypadni, ti říkám. Dobroš. OK, šajka je seberem. Good. Dobroš. Good. OK, no, mám tady finále, bohužel. Bohužel nezískáme jednu sedmi krásku. Je to škoda. Je to fakt škoda. Jaží, paráda. Bože můj, ale tak je to tady. Pět, za tohle to dostaneme určitě a nevím jak za ty červený, ale. Ani za červený to nedostaneme, to jsem tam prostě nějak nedal. Fakt škoda, ale koukám, že máme 400 coinů, takže ty coiny vlastně můžeme využít teda na ten automat, takže bychom to teoreticky mohli si jít kouknout teda na to. Teď se mi to tady podle mě odemkne. Ale automat se mi neodemkne. To si děláte legraci?
No tak půjdeme teda zpátky, no, jako co mám s váma dělat, hej, takže koupíme si teda tady něco. Sunshine Station, jo počkej, takže vy vlastně máte v každý té zóně něco jinýho. No okej, okay, no, takže tady jsem získal teda jenom dvě věci, tak tady si ještě něco koupíme taky, aby se neřeklo, jo. Takže, kolik investujeme? Zase investujeme dva? Tak, investujeme dva. Jo, uvidíme, co to bude. Červená, okej, okay, takže to bude něco rare, si myslím. Ta hudba boha. Co to bude? Kráva, okej. Okay. Karamel box. To jsou kraveny. Okej, okay, lidi, tak já si jako kostým vezmu tentokrát krávu. Koukám, že dokonce i teda to mlíko mám neustále odemknutý, což je paráda, hej. Pro celkem koukám. No, okej, okay, takže mám na sobě krávu. Teďko krávové Yoshi. Bože. To je kravina. Tady mám teda další misi, kterou dneska už dělat nebudem. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo, pověďte like. A jo, my se uvidíme asi někdy příště u nějakého dalšího videjka. A asi tak. Tak jo, mějte se zatím. Čus.